Vítejte ve Fidesu. Pojďte se podívat, jak to u nás funguje. Tady v Brně na jednom z 6 našich pracovišť navrhujeme své vlastní bezpečnostní řešení. Chráníme nejen nemocnice, školy, banky i kulturní památky, ale i jiné významné budovy. Všechno začíná ve vývojovém oddělení. Právě zde vytváříme naše produkty od úplných základů. Můžeme to třeba Martinovi? Jasně, Patriku. Předám vás teď na chvíli kolegovi. Od kluků z vývoje. Děkuji, Moniko. Ve Fidesu vyvíjíme vlastní hardware i software. Každý člen týmu má možnost přispět a vložit do projektu něco jedinečného. Pracujeme s moderními technologiemi a držíme krok s rychlým vývojem oboru. A pak přichází na řadu naši technici. Ahoj, Michale. Ahoj, tak jedem? Tak jo. Právě oni vyrážejí do terénu, aby montovali a servisovali zařízení, která hlídají vzácná místa po celé zemi. Třeba na Valašsku zabezpečujeme nejstarší skanzen ve střední Evropě. A také zámecký areál v Českém Krumlově nebo pražskou O2 arénu. Moje výjezdy jsou vždy v našem regionu. Díky tomu jsem odpoledne doma a mám čas na svou rodinu i své koníčky. Hledáme lidi, kteří chtějí pracovat na něčem, co má smysl a přináší výsledky. Staňte si součástí firmy s 30letou tradicí, přátelským kolektivem, díky a férovými odměnami. Přidejte se k nám a pracujte na zakázkách, které jinde nenajdete.